Pecka by tady byl a je to konkrétně Hits Impulzovic krabičky. Tak to se mi opravdu nestalo. Tady mi píšou, že na všech monitorech moje PC má velký problém a potřebuje restart. A tak tohle se stává tak jednou za 10 let. Odešlo mi PCčko, tak tady budu muset pouštět náhradní hudbu a CDčko mi tady chybí. Jiřinko, co bude ve zprávách zpráv, se asi nedočkáme. Potřebuji někoho z techniky, aby jsem přišel. Všechno se mi restartovalo, CDčko tady nemám, tak snad to nějak zvládneme. V každém případě situace, která vzniká opravdu jednou za čas, tak víte co? V digitální době Impulzu vám teď pustím CDčko a já doufám, že to CD jsem už dlouho nezažil, abych sem dával CDčko do přehrávače, tak jdeme na to, nebo že bychom si dali jiný, tady je prázdný obal, jo, tady něco mám, ano, tady mám, to je lepší CDčko, tak po dlouhé době budeme na rádiu Impuls hrát z CDčka, jdeme na to. Kdyby jsi potřeboval pomoc, jsme tady s tebou, jo? Děkuju jste, kamarádi. Jak se mi to tady celý muselo restartovat. Hele, loading, všechno se loaduje, jo. To je neuvěřitelné, všichni přišli. Tak hele, teď se CDčko, máš to vyjetý? Máš to ruce, a hraje něco? Já nevím, čo, nic neslyším, ale něco tam asi hraje, no, já vytáhnu všechny šavle, hraje to. Tak to se nám nestalo. Ano, zdravíme, teď nám asi narůstá poslechovost, prostě všechno mi spadlo. A jenom to přestalo hrát, já nevím, co s tím mám dělat. Tak už je tady Honza Budka, CDčko by mělo jet. Nejde, tak nevím, neslyším nic. CDčko, ještě tady jedno. Digitální doba, to je smrt nás všech moderátorů v nové době. Tak teď přijde Fanda Matějček a spadne mě, že mám moc dlouhý vstup, tak snad to nějak zdáme do pořádku. V každém případě můžeme hrát, CDčko jsem vytáhl, my vám něco pustíme, zprávy budou za chvíli. A Eva Hronková to všechno točí, ona to dá na Facebook, to bude ostuda, já za to nemůžu. Všem se omlouváme, sorry.